Vítejte, pozdravení, vítám vás u mého dalšího videa. Mám tady spoustu malování, takže si rozhodnu, takže všechny použijem. Tak, jsme si na něho koukli a můžeme jít na to. Já nevím, co si mám jako první vybrat. Si vyberu tohle, třeba. Tak, vždycky to, když už to budu mít za sebou, tak to odložím někam, aby jsme, nevím, kam třeba. Tady na židli, viděli, slyšeli jste to? Je to na židli. A ještě bych potřebovala zrcátko. Už jsem zpátky a mám zrcátko. No, ono to tam možná, ne. Já si ho dám tady před sebe. Já bych viděla. Jak se to? A jdeme na další. Tak třeba stíny. Zelený. Tak. Jsem si vzala i tady k štěteček. A ty štíteček asi tady ještě budu potřebovat, protože... Oh, ups, on spadl. Nevadí, mám někde další, nebo já ho podám radši. No, protože mám ještě další určitě stíny. Tak, aby jsme se u toho nenudili, další řetěnka. Tak, no. Jak jsem o Valentínu pak říkala o svým přítelovi, tak ono to moc nedopadlo. Teďka máme tady nevím, co to je. Co to je? Projekt make-up. Ale není to. Tak já tady zakryju ty. To znamínko třeba tady to. No, nic, jak jsem říkala o tým přítelovi v tom Valentínu, tak jsme byli spolu, spolu tak celkem rádi, ale ono to pak nějak vypršelo, protože... Moc nefunguje, no. On mi řekl, že... Co mi to řekl? Jo, že se musím furt předvádět a dělat různý blbosti. Tohle je výborný trik, holky, jestli teda můžu poradit. Na diskotékách. Když jsem na diskotéce a nevidíte tam, protože je tam tma, nebo tam zhaslí, nebo tak něco, tak je výborný tady toto, protože vy to možná nevidíte, ale jak to otevřete, tak vidíte? Tam je baterka. No, takže já si posvítím na ty svoje rty. No, furt zabíhám do detailů, ale teda do detailů, teda úplně do ničeho jiného, ale s ním přítel. No, a tak on mi řekl, že se furt předvádím, další make-up nebo co to je, já si pod očí. No, on mi řekl, že se předvádím a že to, tak já už se říká, hej, víš co, Mileši, pustím tě k vodě. Než jsem mu jako pustila k vodě, jakože se byl koupat, to ne, a to ne, toto. Ale já jsem mu dala vlastně ty kopačky. A ne Adidasky ani Nike, prostě. Jsme se rozešli. Ježiš, já vypadám strašně. Tak. Přejdeme dál. Halko.
fuj. To je hnědý. Fuj. Možná make-up. Odležila tady. Já těch rtěnek nebo toho, čeho mám úplně hodně. No. Takže já bych to tady ukončila. Sami vidíte, jak vypadám. No, já když se podívám do toho zrcátka, tak je to takový zvláštní, ale já si myslím, že by v tom někam mohla jít, protože když já jdu ven, tak hodně lidí takových potkávám a dokonce někdy ještě horších. Takže já si myslím, že by neměl být tady tomhle výžářem problém. A pokud se vám tohle video líbilo, tak mi nechte odběr a lajkujte to, komentujte to a já se na vás budu těšit u mého dalšího videa. Ahojte, pěkný víkend!